Z náhodného seznámení... Jedno šardoné, prosím, ale pán tu byl, myslím, první. ...vznikl vášnivý vztah. Tohle není dobrý nápad. Jenže zdá se... Sáro Leslieová, vezmeš si mě. ...že manželům někdo nepřeje. Má sestra Paula Kenmora milovala a ten malý spratek ji zavraždil. Dokonalé nevyňátko. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.